Takže vítejte v království rozkoše na dnešní akci v bloku 12, která se jmenuje Nekonečný rozkoš po umělci Danu Nekonečném, který úžasný král rozkoše, který pod sebou má rytíře rozkoše, a dneska hrajeme jeho nejoblíbenější hudbu, tedy jeho hudbu a hudbu z 80. 90. a 0. let. Takže top písničky. A taky to kalša, la la la. Hej, já mám taky mám, tak super Havanana. Zakouříme, vykouříme spolu čarokrásný Havana. Hej, já mám taky znám, ten tanec Havanana. Zatančíme, zatančíme sexy tanec Havanana. So, my name is Katie, and here tonight, you know, last time I was at the block, I was disappointed because it was a costume party. And I'm from the US and I'm obsessed with costume parties. Veľa ľudí, hudba super, zábava super, jedlo, jedlo, pitie, všetko je. Neviem, kde sme kaví, ale je to super. Zatančíme, zatančíme, sexy, tane, zabanana. Udělali jste velkou chybu, že jste nepřišli. No.